Takže zaraz lidi, vítám vás tady u dalšího videjka a tentokrát se podíváme na takový OG stroj z minulosti, tank, se kterým určitě mě nevídáte hrávat v podstatě vůbec a asi obecně ani na randomu bych řekl, že tenhle stroj není příliš populární. A to je 113, je to v podstatě původní desítková čínská heavy, která byla ve hře už někdy v roce 2013 nebo 14, nebo kdy vyšli Číňani. Myslím si, že 13. A já jsem si ji koupil na druhém účtu, protože se mi nechtělo nic expit. Takže tenhle ten stroj můžete koupit ve sběratelském shopu, jakmile máte v expenu nějakou jinou čínskou desítku, v mém případě to bylo pětáčko, vlastně 121. A povedlo se mi výzer, ale tahle ta je taková, řekněme, docela dost zajímavá. A proto jsem si říkal, že bych se s váma o ní mohl podělit. Je to na fjordech z té, já vlastně ani nevím, jestli horší strany. Ze strany, kde toho nemůžete tolik dělat, řekněme. Ve velmi příznivém matchmakingu jsou to devítky, ale zároveň tam hodně heavy, takže je ve hře hodně HPček, což samozřejmě je vždycky fajn. Trošku pro 113 není fajn to, že ten tank nemá moc nábojů. Máte 34 nábojů, což jako potenciální damage není špatný, ale pokud budete mít hru jako je tahleta, tak to může být problém. Takže já jsem si najel, tady jsem kradl ten mid, protože jsem měl dobrý spawn. A to samozřejmě je potřeba využít. Tady první rána, tahleta ještě byla asi v pohodě, ale tahleta play je riskantní. Je to riskantní určitě a mohl jsem za to schytat, neschytal jsem. Ba naopak jsem dal ještě jednu ránu 13.90 za jízdy. Takže začátek té hry určitě dobrý, je to určitě svým způsobem risk, hlavně ten přejezd, když jsem svítil, mohlo tam být nějaký terečko. A tady tahle ta bitva nebo tenhle ten replay bude krom jiného taky sloužit jako taková ukázka, jak si poradit s PZ7. To není zrovna stroj, který byste častokrát měli vidět proti vám na randomu, ale když už ho uvidíte, tak aspoň budete mít trošku představu, co dělat. A v podstatě pokud máte dělo jako je na 113, kde máte 340 pene, tak těch možností je víc, ale obecně za to chcete střílet vedle děla, přímo vlastně do děla skoro. Tam těsně vedle toho děla je 200 mm, takže uvidíte to v praxi, anebo uvidíte v praxi taky tu vanu. Tahle ta hra i podle toho, co říká ten název, je hodně o tom, že to prostě tak, jak my říkáme, lepí. Prostě se daří, ty rány lítají tam, kam by si člověk přál, aby lítali a potom ta hra vypadá vlastně docela jednoduše. Už teď po minutě a půl mám 2300 damage, samozřejmě je to daný tím, že jsem prostě potkal takovýhle cápka, který se nechá takhle rozstřílet. Takže 4 rány do PZ7, 2700 damage. Čekám teďka, jestli tam nevyjede to CCčko, že dostal hodně, hodně přes píču. Bohužel tahle ta rána teda nezaletěla úplně přesně tam, kam jsem si přál, ale to nevadí. Tak, takže si tam mířím, on zvízí a můžu rovnou říct, že tahle ta rána prošla. Takže on je teďka na ránu. A tady jsem si trošku nevšiml tý 13.90, on jako tady měl jenom štěstí, že to zalítlo dolů, ale jako nechápu, co si myslel. No a zatím teda tím pádem můžu docela v pohodě chillovat. Tady je čínský TDčko, taktéž rána, která zaletěla tam, kam jsem chtěl. 3100 damage. A když se to prostě takhle sejde, tak vlastně to fotko je velmi příjemná videohra. Teď zkouším ještě blind, možná trošku takovej jako, nevím, zbytečnej, řekněme, no a tady. Jako, jasně no, tak kdyby všichni týmy, teda všichni hráči proti vám hráli takhle, tak by to byla samozřejmě lambáda. Tak, no a tady už samozřejmě mě štěstí došlo. PZ-ko za 608 a k tomu VZ-ko za dalších 600 a ještě k tomu 613 OCCčka, takže a jsem prostě už to pušoval až moc, to moje štěstí. No a loučím se s 1800 HP a zbýváme 694, což rozhodně nebyla dobrá play. Tady to vidíte, že když člověk trošku zlenivý a nechá se ukolíbat tím, že se mu jako všechno daří, tak potom to vystřízlivění může být velký. Takže bohužel jsem si to úplně pokazil tu hru, protože momentálně mám už jenom těch 700 HP, se kterými se daleko hůř pracuje, daleko hůř traduje a podobně. A to samozřejmě zbytek té bitvy může docela stížit. Tady máme klasický, vlastně klasickou patovou situaci, no, ona to není úplně patový, řekněme, že v tom šachovém příběru máme tak o dvě věže víc tady. Nebo aspoň ostřelce a koně nebo něco takového. A protože tady máme víc tanků, oni nemají HPčka, bohužel tohle to do té I7 neprošlo. Byla škoda, ale já jsem tady jako naznal, že je to zbytečný, protože jsem viděl, že ta 113 a ta 75 nemají moc HPček v našem týmu. A takže je dost dobře možný, že ta E3 to tady vyřeší.
A například teďka to PZ dalo kill na tu 13. No a bylo mně jasný, že ten náš tým se s tím poradí. Takže co dál? Dál stačí najet tady do téhle pozice. Protože tahle pozice úplně zavře jakýkoliv postup tomu nepřátelskému týmu. Máte tady obří shooter, no skálu spíš, a kde můžete z obou dvou stran píkovat přes křoví. A pokud vám to takhle někdo najde, jako ta je trojka, tak je to samozřejmě radost. Tady jsem to přebil nakonec na ty APčka, mohl jsem to udělat, takže jsem si se měl nechat nabíjet rovnou to APčko, aby to bylo trošku rychlejší. No a nechávám tady teda hít. Tohle jsem asi nezamířil úplně přesně. Chtěl jsem mířit do střechy, kde to hítem prochází, no ale naštěstí jsem to nemusel řešit, protože tu E3 smahla z naší báze Hvězda. Takže 7-6, já mám 4809, což pochop, není špatný určitě, ale není to až tak nic extra. Žbádí pořád 12 000 zápeček ve hře, oni tam mají Conquerora nahoře, mají tam Zora, mají tam T57. Tady je teďka ten to CCčko, bohužel zase timing, nestihl jsem to doměřit. A další rána do PZ7, ten mě chudák musí opravdu milovat tady tuto tu bitvu. No, dobrá zpráva je to, že svítilo všechno v tenhle ten moment, takže vlastně víme, že ten nepřítel je na té severní straně mapy. Už není nikdo na bázi, kdo by třeba bral toho Conquerora nebo tomto MBčko nějak jako do boku. No a nakonec do PZka prošla i ta poslední, takže dohromady myslím si, že jako i 2000 damage do něj padlo. Plus minus, což je samozřejmě příjemný. No, já jsem teďka přemýšlel co a jak, stále těch HPček, jak jsem říkal, je ve hře dost, trošku víc na straně jejich týmu. A vidíte, že už ta munice začíná docházet. Mám 11 nábojů, co dávě za 440, plus 2 Hčka, ale bohužel ty 2 Hčka můžou složit maximálně na doknutí, případně na Leoparda, možná doza, ale to je asi tak všechno. Takže, já se teďka vracím na bázi, protože vidím, že tamhle ten vzor, je tam vzadu ten Conqueror, který jel kdo víká, máme tady T57 a určitě se jako bude hodit, nebude úplně od věci, abych tady pomohl svým tým. Tohle to, co udělám teďka, je samozřejmě risk. Člověk s těma riskantníma rozhodnutíma musí nějak jako pracovat, ale chtěl jsem právě si dát ještě nějakou damage a dávám teda ránu tomu vzorovi s tím, že samozřejmě mohla tady být ta T57 za růžkem. Já bych byl asi ready tady zacouvat za ty baráčky a měl bych podporu té hvězdy, takže si myslím, že to nebyla až tak špatná play, ale samozřejmě do určitý míry to riskantní bylo. Každopádně vidíme, že T57, která je stále teda, dobře, už není full HP, byla full HP, se vrátila na střed, stejně jako ten Conqueror, a ten vzor, on tam má dobrou pozici, může tam zajíždět do té vody vždycky dolů, těžko se tam pušuje, má mě na dvě rány, takže tam jsem se úplně necítil jistý v kramflacích, že bych pušoval toho vzora. A tím pádem jsem se teda vrátil zpátky s tím, že bych mohl pomoct tady s tou T57, tomu Futurovi a s tím Leopardem. Tady je samozřejmě velmi důležitý to, že my tam máme ještě tu americkou Heavy, to MVY, no M5Y. A to nám dává trošku info o tom, kde je ten Centurion. T57 zatím kouká jinam, 906 od prasete. A takže T57 tradí, já mu dávám rychle ránu a doufal jsem, že nedostanu zpátky od toho Laoše, což se naštěstí nestalo. A vidím, že tady je ten Conqueror. Tady jsem měl teďka velký štěstí. Ten Conqueror neřeší mě, ale jede na toho Amíka. Takže první rána do boku a tahle rána byla cool. Trošku jsem na ní, nevím, jestli přijdu pyšnej, ale tahle se povedla. A APčkem, takže to prošlo přes tam ty sudy, nebo co to bylo. A Conqueror teda na tisíci, bohužel tam ta Heavina nemá šanci. Ale umírá to PTAčko. Takže momentálně situace 12-11. A já mám 7,5 tisíce damage, víte, že hodně z tý damage bylo tak nějak zadarmo do boku, nebo ty taky po mě nestříleli, nekoukali se na mě. Tak to prostě někdy je. A musíte se taky do těch pozic mě dostávat, ale když se do nich dostanete, tak to potom častokrát máte zadarmo. No a já jsem si říkal, že když jsem se spotkul tady, tak ten vzor by v tenhle ten moment možná mohl začít hrát nějak aktivněji a mohl by pušovat tu naši bázi. Takže jdu zpátky s tím, že bych právě pomohl tý K90 případně tý hvězdě. Ten vzor ovšem jede na střed. Což asi dává z jeho pozice větší smysl. No a teďka trošku sledujte na minimapě tu našich hvězdů. Já to jako rozumím, jo, ta pozice mu fungovala, má z ní nějaký rány, je happy ten týpek, neříkám, že ne. Ale jako, už je jako asi čas se od tam pohnout, už to asi nebude jako lepší. No a tady asi trošku k mojí smůle, nebo těžko říct, jak kdybych zůstal tady a čekal bych na toho vzora, tak by se velmi dobře mohlo stát, že mě bude counterovat to Kongo, případně ten cent by si zahal sem a viděl by mě i ten cent. Takže samozřejmě těžko říct, co jsem měl teďka dělat, ale
jsem tady najednou docela jako k ničemu. Já jsem čekal, že ten vzor vyjede nahoru. Co mě nedošlo v tenhle ten moment je to, že Romík 79 ve Futurovi má víc hápek, než je vzoru v klip. To znamená, že pravděpodobně toho vzora jen tak nahoru nepustí. A to mě nedošlo. A proto se tady teďka trošku motá, možná jsem tady ztratil čas, nejsem si úplně jistý. A čekám, co bude teďka dělat ten Centurion. Takže, každopádně Romík se střílil toho vzora takže na jednu ránu, což je samozřejmě velmi příjemný. No a přijíždí tam ještě ten Conqueror. Ten Conqueror má stále 1000 HPček. Já jsem si nejdřív říkal, že bych dojel tady sem. Ale právě jsem se bál, že ten Conqueror mě bude kantrovat tady z této pozice tam za tím molem, nebo co to je. A v takový moment bych samozřejmě nebyl na tom dobře, protože bych dostával z více stran. Byl by tam ten vzor přede mnou, mohl by se na mě skočit cent a podobně. A já moc HPček nemám. Dobrá zpráva je ta, že cent jel agro, takže mu dávám dvě rány zadarmo. Mám poslední 4. Vzor do mě vystřelil. A cent se tady špatně zastavil, takže dávám ještě jednu centovi. Mám poslední 3 hity. A dvě héčka, každopádně toho centa tím héčkem můžu dopnout, což je samozřejmě velmi příjemná věc. A ještě tam mám tu K91. A ta K91 teďka okupuje docela dost zajímavou pozici, kde by mě právě mohl pokrýt, když mi budou pušovat. Oba dva jsou stejně na ránu. A tohle byl myslím si, že blind. Já si dávám héčko intuicí, ale nebylo to potřeba, protože jak jsem říkal, K91 to vyřešila. A vyřešila i toho vzora, takže super play od naší K91. Víte, že celou dobu to Favo nic nedělá, já jsem tam tuším něco psal, že to do something web, už VZ, tam je tak jo. Ale nakonec teda jsme si s tím poradili s tou K91 a zbývá poslední to Kongo, který má pouze 344 HPček. A já se můžu nechat trefit, navíc teďka dává teda ta hvězda pouze za 279, K91 je one shot. Se cítí přichutit, tak jede první, no, asi by bylo rozumější, aby nechal jít prvního mě, abych si to ráno jeden z nás byl zabil. Že páně Conqueror vystřelil a tady mi ukázal bokběže a já jsem ho slepnul, možná, že na konci bylo trošku rozumnější střílet do spodního plátu a bylo to výsledku jedno, aby mě klidně trefil zpátky, aby ho do... Takže třetí kill, 8977 damage plus ten jeden blind. A vidíte, že tohle je ten typ hry, kde prostě se dá říct, že jste vlastně vždycky ve správný čas na správném místě. Střílíte tanky do boku, oni se na vás nefokusujou, když se na vás fokusujou, tak vám ty rány lítají tam kam a viděli jste, že to PZ prostě, to bylo papír, to prostě procházelo jak nůž máslem. No a po takovýhle hrách člověk má na to od kroce a chuť a říká si, jak je to fajn hra. Takže tady teda screeny, byl to Mko, první mark po nějakých 40 hrách nebo kolika. A velká ráže, spojenec a ocelová zeď, bylo tam 3300 nacikáno, což rost. A tady teda screen číslo 2. Vidíte, že jsme potáhli 5 týpků, co mělo nulu, takže možná i proto potom ten damage byl takový, co byl, protože tady naši teammatei nás nechávali vyniknout. Tak jo, já doufám, že se vám tohleto video líbilo a budu se na vás těšit u nějakých dalšího. Mějte se a čus.